V roce 2019 se 18členný tým vojáků přidělených k horolezecké expedici indické armády, která měla uskutečnit dvouměsíční pamětní pochod na vrchol Makalu, páté nejvyšší hory světa, vydal z města Dillí. Poté, co před měsícem odcestovali z Dillí, odpočívali na místě zvaném Long Malekarka, aby si ve vysoké nadmořské výšce zvykli na řídký vzduch, než budou pokračovat k základnímu táboru Makalu. Právě tam narazili v blízkosti svého tábora na něco zcela nečekaného, co jim vehnalo do žil chlad ještě větší, než jaký dokázalo mrazivé počasí. Byly to stopy. Obrovské stopy ve sněhu. Otázka však zůstává nezodpovězena. Jsou tyto stopy nově nalezeným důkazem tvora, který se lidem po staletí vyhýbal? Toto je příběh indické armády a Yetiho. Horolezecká expedice indické armády na horu Makalu v roce 2019, která začala dne 27. března, nejprve vyrazila z Dillí. Podobné expedice pořádá indická armáda už po desetiletí. Tyto výpravy se konají jako pamětní gesto na dřívější úspěchy v dlouhém boji země za svobodu, 200letém zápase proti britské nadvládě, který skončil v roce 1947 rozdělením země na Indii a Pákistán. Navzdory konci britského režimu však toto náhlé rozdělení území mezi dvě země přineslo masové migrace, uchvacování moci, politické a náboženské násilí a desetiletí dalšího krveprolití. Územní války mezi Indií a Pákistánem pokračují v podstatě dodnes. Hrozba jaderné války stále visí ve vzduchu, od roku 2003 mezi nimi panuje jen křehké příměří, které je opakovaně porušováno. Tato neustálá hrozba zahraničního terorismu a násilí uvnitř hranic Indie dáží indickou armádu v trvalé pohotovosti. Horolezecké jednotky armády jsou proto jedněmi z nejlépe vycvičených pro vedení boje ve vysokých nadmořských výškách, neli vůbec těmi nejlépe připravenými. A kromě zdokonalování bojové připravenosti svých mužů slouží každá úspěšná expedice k tomu, aby v nich posilovala soudržnost jednotky, podporovala ducha dobrodružství a tradice v každé nové generaci příslušníků indických ozbrojených sil. Jarní expedici roku 2019 vedl major Manoj Joshi a tvořili ji 4 důstojníci, 2 praporčíci a 11 mužů v ostatních hodnostech. Dne 2. dubna, po příjezdu do podhůří Himálaje, zahájil tým pochod směrem k základnímu táboru Makalu. O týden později, 9. dubna, při přechodu úzkého údolí Národního parku Makalu Barun tým zastavil ve výšce 4500 metrů na místě zvaném Long Malikarka, aby si jejich těla postupně zvykla na rostoucí nadmořskou výšku. A zatímco tam tábořili, členové týmu, kteří prozkoumávali okolí, narazili na cosi znepokojivého, řadu obrovských, záhadných stop v stvzdlém sněhu poblíž svého tábora. S pomocí svého horolezeckého vybavení určili, že největší z těchto stop měří 32 palců na délku a 15 palců na šířku, což je víc než trojnásobek velikosti průměrné mužské nohy. Nemohli si nevšimnout, že ačkoliv byly jednotlivé stopy místy rozptýlené, celá stopní dráha se táhla v přímé linii, jakoby tvor, který je zanechal, dokázal chodit vzpřímeně. Délka jednotlivých kroků dosahovala asi 4 stop. Naproti tomu průměrná délka kroku dospělého muže je při chůzi zhruba poloviční. Indičtí vojáci tedy věděli, že ať už ty stopy vytvořilo cokoliv, bylo to velké. Bylo to poprvé, co takto početné stopy podobného druhu zaznamenala horolezecká expedice indické armády. Ačkoliv to možná nebylo tak docela překvapivé, v uplynulých 2 stoletích byla řada podivných nálezů připisovaných tvoru jménem Yeti objevena právě vojáky indické armády. Šlo o britské muže, kteří po odchodu z armády pokračovali ve své vášni pro život dásných horalů a mnozí z nich se stali prvními vedoucími himálajských expedic usilujících o výstup na nejvyšší horu světa. Společně s desítkami takto zdokumentovaných případů je dechberoucí krajina Národního parku Makalu Barun, kde tým v roce 2019 pochodoval, zjevně místem, kde se podobné nálezy neobjevují poprvé, ať už jde o obří stopy ve sněhu, nebo dokonce o údajná, byť nepotvrzená pozorování samotných tvorů ze strany místních obyvatel a průzkumníků. Skeptici často tyto stopy připisují himálajskému hnědému či černému medvědu a pokusy analyzovat chlupy či kousky kůže nalezené v oblasti a považované za sést Yetího véhly na jeho existenci další pochybnosti. Většina, neli všechny vzorky se totiž nakonec ukázaly být z místních medvědů či koz. Jenže himálajští medvědi mají těžkopádnou 4nohou chůzi, která se příliš neslučuje s podobou stop, jež horolezecký tým armády našel.
A alespoň někteří z těchto mužů byli přesvědčeni, že stopy patří něčemu jinému, a to rozhodně nejsou lidé, kteří by nepoznali stopy místních zvířat, například právě medvědů. Pro srovnání, stopy himálajských medvědů jsou snadno rozpoznatelné, jsou zřetelně medvědí, včetně typických otisků drápů. Ať už všichni tito indičtí vojáci ve folklor ojetím věří nebo ne, najít tak obří stopy neznámého tvora v těsné blízkosti svého tábora rozhodně nebylo něco, co by jim přineslo klid na duši před tím, než si tu noc lehli spát. Navzdory současnému skepticismu existovala doba, kdy byl Západ příběhy ojetím doslova fascinován natolik, že je považoval za natolik věrohodné, aby Ministerstvo zahraničí Spojených států amerických vydalo americkému velvyslanectví v Novém Dillí zvláštní pokyny ohledně tohoto nepolapitelného tvora. Zpráva datovaná 30. listopadu 1959 uvádí následující 3 nařízení. Za prvé, královská vláda Nepálu musí obdržet poplatek 5000 rupií za povolení provádět expedici za účelem pátrání po jetím. Za druhé, v případě, že je jetí vystopován, je dovoleno zvíře vyfotografovat nebo chytit živé, ale nesmí být zabito ani na něj nesmí být stříleno, ledaže by nastala nouzová situace při sebeobraně. Všechny fotografie pořízené o tomto tvorovi a také tvor samotný, bude-li chycen živý či mrtvý, musí být co nejdříve odevzdány vládě Nepálu. A za třetí, zprávy a informace vžhající nové světlo na skutečnou existenci tvora musí být neprodleně předloženy vládě Nepálu a nesmějí být žádným způsobem poskytnuty tisku či novinářům k uveřejnění bez souhlasu vlády Nepálu. Přenesme se nyní zpět do roku 2019. V naději, že bude brána vážně právě oním světovým tiskem, zveřejnila indická armáda důkazy o svých nálezech na účtu na sociální síti Twitter, v naději, že alespoň vyvolá zájem veřejnosti a podnítí důkladné vědecké prozkoumání těchto podivných stop. Jak se dalo čekat, velká část světových médií na tento příběh zareagovala výsměchem a nevěřícným kroutěním hlavou. Ale je na existenci tohoto tvora alespoň zrnko věrohodnosti? Ano, je. Po celou dobu, co evropští cestovatelé pronikali do Tibetu a rozsáhlých oblastí Himálaje, jim místní obyvatelé vyprávěli legendy o obrovském tvorovi podobném lidoopovi. Nejstarší zmínka o něm pochází zhruba před 200 lety, z roku 1832, z hlášení Bena Hodgasiona, britského rezidenta u nepálského dvora, který uvedl, že místní lovci byli vyděšeni divokým mužem, pokrytým dlouhou tmavou séský. O více než půl století později, v roce 1889, skotský cestovatel a vojenský chirurg indické armády major Lawrence Waddell při výstupu v Himálaji, v nadmořské výšce 17 000 stop poblíž Sikkimu, také narazil na obrovské stopy ve sněhu. Jeho místní průvodci mu řekli, že jde o stopy tvora, kterému se říká jetí. Tvrdili mu, že jde o zuřivého tvora, který je prý schopný napadnout člověka a dokonce jej odvléct jako kořist. Nejlepší způsob, jak před ním uniknout, byl podle nich běžet z kopce, protože jetí má tak dlouhou srst, že mu při běhu z kopce padá přes oči a oslepuje ho. Stejně jako major Waddell i my dnes známe tohoto tvora pod jménem jetí, což je označení původem ze střední Asie. Obyvatelé napříč kontinentem mu však říkají různě. Méte či medvědí muž, Alma v Rusku a Mongolsku, což znamená divocí lidé, a Methokangmi, což lze volně přeložit jako špinavý sněhulák. A skutečně, legendy o tomto tvorovi rozhodně nejsou omezeny jen na hranici mezi Indií a Nepálem, kde indická armáda v roce 2019 objevila ony stopy. Pověsti o něm kolují prakticky po všech horských oblastech celého asijského kontinentu. Údajná pozorování tohoto tvora byla zaznamenána od Kavkazu na dalekém západě Asie až po Himálaj na jihu, od pohoří Pamír severně od Afghánistánu a střední Asie až po nejvýchodnější výběžek Ruska 4,5 tisíce mil na severovýchod. Stručně řečeno, dnes rozšířený skepticismus západního světa padá u těchto lidí na hluché uši. Místní obyvatelé žijící v horách a kolem nich si z nevěry cizinců, kteří jejich svědectví odmítají a přitom nikdy nevkročili na jejich území, mnoho nedělají. Samozřejmě existuje mnoho zpráv o podobně popisovaných tvorech i jinde ve světě. Skalních opicích v jihovýchodní Asii, Mapinguarim v Jižní Americe, Sasquatchovi neboli Bigfootovi v Severní Americe. Stejně jako v případě naší neochabující víry a desetiletí hlášení o setkáních s podobně plachými, dvounohými,
člověku podobnými tvory nelze místní víru v legendárního jetího vyvrátit jen proto, že neexistují hromady důkazů. Právě naopak, pro místní je prostou pravdou to, že důkazy o tomto tvorovi jsou skryté v horách. Místní legendy o jetím mohou sahat staletí, možná tisíce let před prvními kontakty s Evropany, vždy se jistě předávali ústním podáním. Pro nás, kteří žijeme v západní společnosti, je však příběh o jetím záležitostí sotva jednoho století. Nejvyšší hora. Hlášení o spatření obludného sněhuláka. Legenda o obludném sněhulákovi pronikla do hlavního proudu zpráv v roce 1921, kdy členové britské průzkumné expedice k Everestu nahlásili, že tohoto tvora spatřili. Tým vedený plukovníkem Howardem Berrym se pokoušel o první výstup na severní stěnu nejvyšší hory světa. Když narazili na neobvyklé stopy, plukovník se domníval, že pravděpodobně patří velkému šedému vůkovi. Jenže když byli sotva 7 kilometrů od severní stěny hory a procházeli sedlem Lokpala ve výšce 22 470 stop, v přesvědčení, že jsou v této pusté krajině sami, jeho tým náhle spatřil v dálce několik velkých tmavých postav. Jejich siluety jasně vystupovaly proti padajícímu sněhu. Tibetští nosiči plukovníka rychle ujistili, že to rozhodně nejsou vujci, ale bytosti, kterým se říká jetí. V roce 1925 byl dalším svědkem fotograf řeckého původu Nikolaos Tambazi, který se zúčastnil britské geologické expedice. Tvrdil, že při pochodu po největším ledovci východního Himálaje, Džema v dnešní Indii, údajně spatřil jetího. Přísahal, že málem stačil pořídit fotografii tvora, kterého popsal jako nahou, vzpřímeně chodící bytost. Nosiči ho přivolali od stanu a ukazovali mu na cosi několik stovek metrů daleko. Tambazi viděl, že postava je podobná člověku a chodí po dvou. Byla tmavé barvy a zdálo se, že nemá žádné oblečení. Tato podivná bytost přecházela od jednoho keře rododendronu k druhému, přehrabovala se v nich a občas je i vyrývala ze země. Po asi 1 minutě, kdy byla viditelná, se ztratila v hustém porostu. Tehdejší fotografická technika byla pochopitelně mnohem těžkopádnější a tvor zmizel dřív, než Tambazi stačil nasměrovat objektiv a vše připravit. O 10 let později, v roce 1937, jiný slavný horolezec meziválečného období Frank Smith prozkoumával divoké oblasti Tibetu. Také on spatřil zvláštní sled velkých stop ve sněhu, přičemž délka kroku toho zvířete byla nejméně 2 stopy, podobná délce pevného kroku člověka. Ale jaký člověk s tak velkými chodidly by chodil bos po sněhu? Když Smith tuto stopní dráhu sledoval, ohromila ho trasa, kterou vedla, tvor překonával rokle i ledovce s lehkostí zkušeného horolezce. Jeho záznamy a nákresy byly prozkoumány zoologickou společností při Přírodovědném muzeu a byly bez okolků odmítnuty jako stopy nějakého dosud neznámého druhu medvěda. Smith tento závěr přijal a skutečně, tvar stop na jeho fotografii se rozumně podobal stopám čtyřnohého medvěda. Ve stejném roce 1937 prý při střetu s Japonci ruská průzkumná jednotka v Mongolsku spatřila 2 siluety, jak scházejí z kopce směrem k nim. Když postavy nereagovaly na výzvu, aby se identifikovali, ruští strážní na ně zahájili palbu. Druhý den ráno byli muži z průzkumné skupiny dost překvapeni, když si šli prohlédnout těla. Popsali je jako zvláštní tvory připomínající lidoopy, velké asi jako člověk, pokryté dlouhou rezavou seoský. Bohužel kvůli válce nebylo možné těla dopravit do Moskvy k řádnému zkoumání. Během zbytku druhé světové války však uprchlíci, vojáci i váleční zajatci často hlásili setkání s tvorem zvaným Alma. V knize Dlouhý pochod, která popisuje útěk z pracovního tábora na Sibiři, autor líčí, jak jejich skupinu na cestě zdržela dvojice Almu. V jiném případě prý čínští vojáci nechali venku jídlo pro Almu a pak pozorovali, jak tvor přichází a jí. Geolog Emma Stonin dělal v roce 1948 průzkum v centrální Asii v pohoří Tian Shan. Jednoho rána ho probudil křik průvodců, že někdo krade koně. Stonin popadl pušku a vyběhl ven, kde spatřil postavu stojící u koní, byla celá porostlá dlouhou rezavou seoský. Když Stonin začal křičet, tvor se dal na útěk a on se za ním rozeběhl. Později vysvětloval, že zvíře působilo natolik člověku podobně, že nakonec nedokázal zmáčknout spoušť a tvor unikl. Podobné příběhy a zvěsti z horských oblastí Asie stále prosakovaly do černobílého tisku
Vždy s nádechem pochybnosti, který lidem se střízlivým rozumem usnadňoval tyto historky odmítat jako výmysly nebo další případy záměny s jiným tvorem. Jenže ne všechny fotografie podivných stop, které se z Himálaje vracely, bylo tak snadné odbít jako medvědí. Zájem západních médií o existenci Yetího po druhé světové válce znovu rozdmíchal muž, který byl považován za velmi důvěryhodného. Byl vedoucím členem vědecké expedice, který neměl sebemenší důvod přehánět nebo si vymýšlet, a jeho svědectví bylo považováno za mnohem senzačnější ze dvou důvodů. Jednak proto, že jej podpořili další členové jeho týmu, z nichž jeden byl uznávaný chirurg, a jednak proto, že fotografie, které pořídil, byly nepopiratelně podivné. Titulky a závěrečné úvahy. Ahoj všichni, vítejte u titulků a díky, že jste zůstali až sem. Tohle je jeden z těch příběhů, u kterých je pro mne čím dál těžší udržet si nevěřící postoj k existenci tvora, o němž je řeč, jakmile se začnu více nořit do dostupných podkladů a svědectví. Určitě se podívejte i na druhou část této epizody, protože v ní zazní ještě přesvědčivější výpovědi očitých svědků a zdokumentované důkazy o existenci tohoto tvora, a také se věnuje podvodům, které tuto evidenci pošpinily a dali skeptikům další důvody posmívat se tomu, co horolezecký tým indické armády v roce 2019 našel. Doufejme, že tyto příběhy alespoň částečně napraví jejich pověst, protože mnozí respektovaní muži a cestovatelé, kteří přišli dávno před nimi, v existenci Yetiho věří. A stejně jako to vyplývá z mých zkušeností se spoluprací se zahraničními armádami v zahraničí, pokud pomineme pověrčivost, nevidím důvod předpokládat, že by tihle chlapi, patřící k nejtvrdším a nejlépe vycvičeným vojákům na světě, měli potřebu kazit si pověst vymýšlením historek. Veliké díky patří každému z vás, co sledujete, odebíráte a lajkujete mé videa. Ať už se ve svém životě potýkáte s čímkoliv, kéž je s vámi Bůh ve všem, co prožíváte. Děkuji vám za podporu a uvidíme se v příští epizodě.